Maturanti již mají za sebou přijímací řízení na Západočeskou univerzitu v Plzni. Ti, kteří neuspěli, mají ještě šanci, jelikož některé fakulty už vyhlásily druhá kola přijímacího řízení. Největší zájem je tradičně o fakultu pedagogickou, ta zaznamenala přibližně 3,5 tisíce přihlášek, a to ponejvíce na angličtinu a učitelství pro mateřské školy. Přes 3 tisíce přihlášek obdržela rovněž fakulta filozofická a tam je největší zájem o mezinárodní vztahy a politologii a také humanistiku. K velmi žádanému studiu patří to na fakultě ekonomické a fakultě aplikovaných věd, které obdržely přes 2000 přihlášek. Celkově Západočeská univerzita eviduje letos téměř 16 000 přihlášek ke studiu na bakalářských a magisterských oborech. Některé fakulty ještě stále mají volnou kapacitu na vybraných oborech, takže budou přijímat přihlášky i ve druhém kole přijímacího řízení. Bude to na technických fakultách, strojní a elektrotechnické. Potom na ekonomické fakultě, tam se bude jednat o vybrané obory. Na fakultě zdravotnických studií je možno se přihlásit na obor zdravotnický laborant. Pedagogická fakulta nabízí bakalářské studium psychologie v prezenční formě a historie ve formě kombinované.